Město Hradec Králové zná držitele svých výročních cen. V Galerii moderního umění převzali výroční ceny osobnosti, které v loňském roce dosáhly mimořádných úspěchů ve své činnosti, a to v oblasti kulturní, sportovní a také vědecké. Událost roku měli možnost zvolit sami občané města a za rok 2016 ji přiřkli otevření nuk, sauny a osvěžovny v Hradci Králové. Cenu primátora města za studentskou tvůrčí práci získala Alžběta Dlabková, která své úsilí zaměřila na problematiku léčiv proti neurodegenerativním onemocněním. Hradecká sportovní cena za skvělé sportovní výkony a výsledky byla přidělena Kateřině Siňakové. Kateřina Siňaková je finalistka například na juniorce Australian Open 2013. V prosinci 2012 byla juniorskou světovou dvojkou. Držitelem Hradecké múzy 2016 se stal Jaroslav Hrůza, patriot a sběratel, který za desítky let nashromáždil více než 8 000 historických pohlednic Hradce Králové. V letech 2015 a 2016 svou celoživotní sbírku vtělil do dvou pozoruhodných knih. Ceny Primus Inter Pare patří bývalému řediteli knihovny Janu Pětovi a pedagogovi muzikantovi Jiřímu Hasalovi. Cena doktora Františka Ulricha náleží Vladimíru Renčínovi, který je výraznou uměleckou osobností a legendou v oblasti kresleného humoru a knižní ilustrace. V rámci slavnostního večera bylo rovněž uděleno in memoriam čestné občanství profesoru Vladimíru Preclíkovi.